Dneska ráno, dámy a pánové, dnes je čtvrtek, 19. září, od mikrofonová společnost XTB, zdraví, Jaroslav Brychta. Pro začátek omluvte tému lehkou hlasovou indispozici, možná jste poznali, dneska to bude trošku komplikované, uvidíme, snad to nějak zvládnu. Každopádně, za včerejšek neúplně veselá séance, Nazdaq minus 1,6%, SFB minus 1,3%, Dow Jones minus procento. Takže akce o opět pod tlakem, v Evropě jsme taky docela ztráceli nějaké to procento mínus. A samozřejmě ten hlavní důvod je tady tohle, vidíte se na ty desetileté výnosy. Ty už jsou v podstatě oklub na 5% Včera, nebo i s dnešního, dnešního rána, tak už vystoupili na 4,96%, což je, já nevím, nejvyšší úroveň od kdy? Od možná nějak toho roku no 2006, 2007, něco takového. Dvouleté výnosy taky včera docela výrazně stouply a ty jsou aktuálně na 5,24%, takže pořád nám to roste, což není nic příjemného. Těžko si dokážu představit, že takhle vysoké sazby zůstanou bez nějakých následků v té reálné ekonomice dlouhou dobu, ale zatím ty následky přímo nevidíme. Jediné co, tak zatím jako to vidíme skrze právě valuace na akcových tezích a tak dále, ale to je taky docela v pohodě pořád, takže takže ty trady to zvládají, dr drží, uvidíme jak dlouho, samozřejmě. Ale včera hold, prostě jak ty výnosy rostly, uh, tak ak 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 akciové indexy byly pod tlakem a, a, a docela ztrácely. Um, když se podíváme na SP 500, tak sektorově uh, to vypadalo včera následovně. V podstatě téměř o procento rostly pouze energie, jinak zbytek skoro všechno klesalo, nejvíce klesaly materiály, industrial, consumer discretionary. Real estate financials, um, a ty byly pod největším tlakem. A pokud se na ty jednotlivé společnosti, tak uh, máme tam zase NVIDIA. Ta se propadala už v druhý den v řadě docela dost, včera zase nějaké 4%. Tam zdá se pořád vlastně nějaké dozvuky a uh, reakce na to úterní rozšíření zákazu na export high-end čipů, které se měly dotknout právě také NVIDIA. Uh, Tesla se včera propadla o 4,78% a v aftermarketu se propadla ještě o další 42% v reakci na ty výsledky, které jsme řadnila. k tomu se ještě dostaneme. Amazon minus 2,5%, Pfizer minus 4%, Morgan Stanley taky po výsledcích minus 6,7%, um, Bookings minus 43%, no a tak dále. Mám tady celé sám, co je červená. Nejvíce z toho SP 500 včera dostal Dexcom a Nasdaq. Pokud podivu. nás tak plus 4%, nevím, jestli taky asi zveřejňoval výsledky. A nejvíce ztrácel Album Merly, um, United Airlines, ty byly po výsledcích, které byly zveřejněny uh, v úterý aftermarketu. A pak tam ty Morgan Stanley a tak dále. No, co se týče těch výsledků, já tady mám pár, věcí připravených, tak pojďme rovnou na to. Začneme třeba tou Teslou, která reportovala teda včera večer. Um, v, aftermarket aftermarketu až potom, co zavřeli trhy a teda propadly se o 4% a potom. Uh, s tím, že ty tržby byly pod koncenzem, tady to netrefili o nějakých 790 milionů. EPS -ko bylo taky o nějakých 7 centů nižší, než se očekávalo. Takže zklamání. Uh, Produkce automobilů zaznamenala sekvenčně propad, pro kvůli odstávkám v továrnách, což už jsme se tady bavili dříve o těch, o té, o těch číslech produkce a deliveries, pro kvůli tomu, jak se připravují na ten, na ten ramp up, nebo na to zvýšení výroby Tesla a Cybertrucků. Marže samozřejmě klesají kvůli všemu tomu snižování úrokových sazeb, a teda úrokových sazeb, kvůli tomu snižování, už jsem úplně zbilbej, těma sazbama, fakt. Marže klesají kvůli snižování cen, samozřejmě automobilů. hrubé marže už jsou na nějakých 17,9%, EBITDA 12,8%, profit marže nějaký 7,9%. Takže taky nic moc, netinkám díky tomu, že taky klesá, přestože rostou ty tržby. A potom docela jako zajímavý update k tomu Cybertrucku, produkce by teda měla prý začít někdy koncem letošního roku. Každopádně s tím Cybertruckem je to fakt docela vtipné, protože v roce 2019 říkal Elon, a jak on má ve zvyku přehánět, samozřejmě vždycky to asi už akcionáři musí zaprajovat všechno. Každopádně v roce 2019 říkal, že produkce bude strašně jednoduchá, protože to celé navrhli na základě těch first principles a že jich budou vyrábět strašně moc a velmi, za velmi nízké náklady. No a teď se tvrdí, že ta výroba bude super komplikovaná, <laughs> bude těžké ho vyrobit a stát té produkce bude pomalý, jo, takže jako on tohle má ve zvyku samozřejmě přehánět a asi to tak nějak ti investoři už všechno jako započítávají, ale přesto, jo, tak ten zdá se, že je trošku, jo, problematická záležitost momentálně pro tu akci a, a možná to ještě nějakou dobu bude negativně dole. A to uvidíme, jaký to bude mít dopad na ty, na ty čísla produkce potom do budoucna a samozřejmě ziskovost a tržby. Takže Tesla uh, nic moc, ta čísla, tak si teda úplně moc značený, Včera nebyly ani po těch výsledcích, úplně to nedostlo, takže uh, v podstatě minus 8% s tím aftermarketem za den, za den. Úplný opak byl Netflix, uh, ten taky uh, reportoval uh, po uzavření amerických burs, ten včera nepatrně klesal, ale v jakém? 2% takového třeba, ale. Potom rostlo 12% v Ta čísla byla moc pěkná. EPSKO bylo nějakých, já nevím, 20 centů nad koncenzem, tržby by byly plus minus podle konsenzu, ale ten Global Streaming Paid Membership jim rostlo 8,7 milionů na 247 milionů subscriberů. A v minulém čtvrtletí. Um, Myslím, že rostly nějakých 5 milionů a bylo to považováno za velký, jako překvapení, jo. a teďka jste o o 8,7 milionů, takže takže moc pěkné, tohle jim funguje pořád, tohle bude jedno z čtvrtletí za posledních několik let pro ně, z hlediska toho paid subscribers. Rol, rollout toho paid sharing, tak prý probíhá velmi dobře a ta cancellation, cancellation rate je pod očekávání, oni teda, jo, jak měli, lidi si mohli sdílet jesla, hesla, nemuseli za to platit a teďka za to musíš šít platit a že místo, aby se odhlásili, tak prostě platí, takže to je docela fajn. Uh, content spend mají nižší, ten mají částečně teda nižší kvůli stávce v Hollywoodu, aktuálně jsou do nějakých 13 miliardách, ale chtějí jít zpátky na nějakých 17 miliard, takže uh, jo, tady to zdá se funguje, uh, zájem o Netflix neklesá, jo, teď samozřejmě trošku už na horší období, uh, Kvůli té stávce a tak dále. Každopádně e, taky se dá počítat s tím, že do budoucna bude probíhat nějaký způsob ten roll, rollout té reklamy, který by mohl docela pomoct z toho bottom line. Když tam zdá se, mají nějaké problémy, protože nějakou dobu zpátky oznámili, že šéfa televize e, vyměnili, že to úplně nejde jaksi podle očekávání, takže asi nějaký pomalejší jako start, ale e, asi se dá očekávat, že někdy v budoucnu prostě na Nefexu bude dost reklama a že to bude něco, co bude té firmě dost pomáhat. Takže trvá to možná díl než e, byť očekávali, tak to třeba úplně pozitivní, ale ale zatím to zdá se tady docela funguje a Netflix určitě z těch velkých streamerů uh, má nejmenší problémy, takže uh, včera to taky potvrdil tím růstem uh, nových subscriberů. Takže tohle bylo docela fajn čísla. Potom uh, včera reportoval také, reportoval také banka Morgan Stanley a ti se propadali no, krátce až o 9%, nakonec teda minus 7%, EPS i by byly nad koncenzem teda, stejně jako Goldman Sachs měli každopádně hodně slabé výsledky té Wealth Management divize. To se asi není moc čemu divit, protože při takhle vysokých sazbách se hold prostě blbě schání noví klienti a ani ti staří asi nemají úplně zájem moc experimentovat s nějakými investicemi, když prostě mají bez rizika 5% v amerických bondech. Takže ty investiční banky a ty, jejich wealth management divize prostě docela, docela trpí. net interest income jim klesal, a, jo, držela to hlavně ta jejich equity and fixed income divize, která, která, rostla, jo, takže a, Přestože se plus minus trefili do toho koncenzu, tak ta akcie asi hlavně díky těm výsledkům té wealth management divize a, tak se včera docela výrazně propadla, takže ti to úplně, úplně nezvládli. A potom a, včera reportovala také ASML, výsledky. A to bylo taky docela zajímavé. Oni teda se plus minus vešli do toho konsenzu v těch tržbách i na tom eps -ku. Každopádně nové objednávky klesly sekvenčně o 42 na 2,6 miliardy euro, z čehož nějaké půl miliardy euro byla EUV technologie. a čekal ty nové objednávky na nějakých 4 miliardách, takže tady docela velké zklamání s tím, že prostě zákazníci jsou opatrní kvůli aktuální ekonomické situaci, um, takže raději ty objednávky teďka jsou nižší. Ten jejich backlog zatím ale drží ten nějakých 38 miliard dolarů, nebo euro, nebo dolarů, jak nevím, přesně to jedno, prostě je to hodně. <laughs> takže. Um, to je zatím v pořádku, pořád mají samozřejmě jako velký, velký uh, backlog a pořád budou schopni vyrábět, ale uvidíme, jestli ty objednávky, jo, jestli, jestli to klesne jedna, běž toletě, to, to zase velký problém není, ale pokud by to bylo jako dlouhodobě nějaká jako nižší úroveň, tak už to jako může začít trošku propisat propisovat snižování toho backlogu. A, ale co mě teda úplně zajalo nejvíce ze všeho, musím říct, a to je tady v tom, to je tady v tom uh, dokumentu jejich někde dole, tak je tenhle ten graf, prosím vás, pojďte se na něj, když se podíváte na, ty, na ten, na ten sales breakdown, jo, tak 46% tržeb je z Číny. A což je teda strašný nárůst, protože v Q2 23, to bylo pouze 24%. Při skoro stejných tržbách, jo, ty tržby jsou trošku nižší. Jo. Takže tam byl teda výrazný propad toho Tajvanu, z nějakých 24, teda z nějakých 34% na 24, to je v podstatě všechno TSMC. A souběžný růst trže pravděpodobně tam musel být uh, v Číně, když takže... to takže... Ale je docela, docela zajímavé, že, že ta závislost na té Číně je takhle vysoká, uvidíme, jestli tak bude i teda v dalších čtvrtletích, ale... Tohle není úplně, já si myslím, ideální, samozřejmě, situace, jo, zvlášť, samozřejmě, v souvislosti s tím, jak teďka, no, jsou všechny ty zákazy a Čínu a, a tak dále, na těch exporty těch technologií. Takže tohle, tohle mě zavedlo asi úplně nejvíce, uh, uvidíme, co bude v těch dalších kvartálech, ale, jo, jinak by tam měli docela, docela slušný propad, nebýt tady tohle nevím, jak to přesně funguje, jestli prostě uh, přichází na nějaké, jo, tam oni mají nějaké objednávky a jedou prostě postupně, tak jak to ty jednotlivé společnosti objednávaly, jestli prostě teďka vypadly ty objednávky z toho Tajvanu a najednou přišly objednávky z Číny, nevím, jak to přesně je. To uvidíme do těch dalších kvartálů, ale je to docela dost, teda musím říct. No. Takže a um, ASML včera nějakých 41% minus, Těžko, když to bylo v reakci přímo na ty výsledky, nebo ještě taky to trošku souvisí možná s tím, co se děje na té a s těmi zákazy, možná to bude nějaká kombinace tady tohle, ale taky ta reakce nebyla úplně nějak super nějak super pozitivní, a takže asi máme za sebou také. No, jinak z Makra tam toho včera zase až tak moc nebylo, měli jsme tam výsledky nových stavebních povolenek v Americe, nově zahájených staveb v Americe, to bylo tak nějak asi řekněme podle očekávání a to bylo víc všechno, byla tam ještě britská inflace, ta teda trošku překvapila růstem meziročním, nebo zůstala bez na 6,7% a řekl se, se, že se, propadne na 6,6% nebo že se sníží. Takže budíš, těch čísel tam moc nebylo a když se podíváme dnes na vývoj akcí, tak ty futures vypadají uh, následovně, v Americe to klesá o nějakou desetinku, dvě, v Evropě to klesá ještě o něco více, nějakých 6 7 v případě RAXu. Takže ten sentiment dnes ráno uh, asi taky není úplně Bůh ví jak pozitivní, samozřejmě ty výnosy se trošku zakusují do těch akcí, vidíme, že i v Evropě ty výnosy rostly včera. Um, tak uvidíme, co to bude dneska uh, vyvádět, ty trhy z makra, tam máme claim safe, velký index, prodeje domů a bude mluvit také J. Powell. Jinak tenhle týden máme spoustu projevů představitelů centrálních bank, hlavně teda Fedu. Nějak se nám to tam sešlo, že si každý den tam mluví spousta lidí z Fedu, byli včera tři. Včera mluvil třeba John Williams, ještě z Fedu, podle kterého teda budou muset zůstat na těch restriktivních úrovních ještě nějakou dobu. Fed s touhletou politikou nehne, dokud prostě nebudou mít jistotu, že jsou schopni skutečně dosáhnout do podstatního cíle. Podobným duchu asi budou i ty ostatní projevy. A s tím, že jo, trh nemá pořád úplně jasno, co s těma sozbama, když se pojádáme na ten výhled, tak pořád tam jako ten trh priceuje, že by ty sazby mohly růst ještě jednou, ale není to úplně jisté, je to tak 50 na 50, jo? že by to mohlo, mohlo ještě zvýšit během třeba letošního roku nebo začátkem příštího roku. Takže možná jo, vidíme, co zazní z lidí od Fedu, možná třeba se trošku změní tady ten, to očekávání, když tam něco třeba řekne s vidíme. uvidíme. Ale typlo by si, že asi se to moc měnit, moc měnit nebude, protože na ty data jsou pořád taková, že ani ne super silná, ani nemoc slabá. A že ten, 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 jeden, hike tam prostě pořád vysí, no, kdyby to přišlo pár lepší dát, takže takže vidíme, co nám dnes dělí Jay Pavel. A jinak ještě jedna věc ke včerejšku. Dozvěděli jsme se jednu zajímavou zprávu o Disneyho. ten reportoval nový filing, ve kterém poprvé vlastně v historii uvedl samostatné výsledky ESPN. A údajně ESPN za minulý rok, No to je teda ten sportovní kanál na kabelové televizi. Tak údajně ESPN minulý rok vydělalo 16 miliard dolarů a provozní zisk potom dosahoval 2,89 miliardy. Takže za celý minulý rok Disney vydělal nějakých 87 miliard a, z toho teda provo a potom provozní zisk měli nějakých 8,4 miliardy. Takže vlastně to ESPN je 18% z tržeb a 34% z toho provozního zisku. Což není úplně málo. Uh, jo, připomínám, že ESP je něco, co uh, Bajer uh, naznačoval, že bych se chtěl na jeho další rozvoji podílet s někým. Jo. Samozřejmě, asi to bylo takový takový jako s někým, znamená. Halo, Apple, Halo, Amazon. Jo, slyšíte mě? To <laughs> pomoct, pomoci, Takže, takže um, uvidíme, jestli tady bude nějaká spolupráce jo, uh, s, nějakým, s nějakou druhou stranou. Každopádně, uh, jo, teďka ten přechod, ten cable, ten cord cutting, jo, lidi snižují, uh, nebo ruší přeplatné na cable, uh, je ještě stále není jako digitální, je to pořád kabelová věc, takže to, tam se to prochází velkou změnou a je to něco, co, co může být trošku problematické pro Disneyho do těch dalších let, protože samozřejmě sporty uh, sport je pořád samozřejmě velmi sledován, ale prostě ten model toho, jak to lidi sledují, se mění a, a sebou nese určité problémy, takže Uvidíme. Um, a, a možná tady to, že to zveřejnili, tak je nějaký jako taky snaha, jo, ukázat těm partnerům, jo, že oni to nemůžou Amazonu a Apple říct a neříct to těm ostatním, jo, takže to, musí to být veřejná informace, takže um, proto to asi zveřejnili ty čísla. No, uh, to je všechno k tomu včerejšku, uh, dnes, teda, uh, dnes teda to máme, to jsme se vlastně bavili o tom, co to máme, uh, ty píče jsme se taky dívali. Uh, pojďme se podívat ještě na uh, to, co se děje na FX. Na eurodolaru teda uh, zatím nějakých 105, takže žádná velká změna. A FX se docela drží, tam žádné úplně dramatické změny nejsou tě v těch posledních pár dnech a jde to v podstatě do strany, téměř všude. Uh, Japonec pořád pod 150. <coughs> uh, Kanadě nám včera uh, lehce teda uh, slábnul na páru s americkým dolarem. A uh, slábnuli nám také ty další měny, Austrálie, novozeleně a samozřejmě ty vyšší sazby, ty vyšší výnosy teda americkému dolaru, obzvlášť na těch rizikovějších měnách, když klesají akcie, dál pomáhají, takže Australan slabší, Novozelandian slabší, kačka taky trošku slábla, na euro jsme nějaký 24,60. Zlato je zpátky. Ku podivu, i přesto jak nám vyrostly ty výnosy, tak zlato se vrátilo z těch 18, do 18 na 1950 dolarů. Takže je teda pozoruhodné, ale zjevně i ty problémy samozřejmě geopolitické situace v Izraeli, tak hraje určitou roli, ale je teda super impresiv, že, že zlato roste takhle zpátky na ty úrovně v situaci, kdy ještě navíc ty výnosy jsou na 5% a dolar takhle posiluje, takže, takže tohle je zajímavé. Stříbro taky nahoru, ropa nějakých 87 a Tohle jsou ty indexy teda které se teďka propadají. Bitcoin nějaký 28 000. ten se taky docela pěkně drží. A Ethereum nějaký 15, 48. Takže tolik ode mě všechno a pojďme se podívat na vaše dotazy. Tak, ahoj, přikupoval si RCI. Tak jestli myslíte RIC, tak to jsme teď řešili asi včera, no především, nepřikupoval jsem. A krásná Rado, děkuji za váš radní komentář, dělal jsem si analýzu firmy ARM. P7 mají 115, což je hodně, ale dejme tomu, že je na Nasdaqu. Plus má podle mě silný mout ohledně těch licencí na čipy do telefonu, ale upřímně se do těch nově zalistovaných akcí moc nahrnou, protože hrozně těžko se mi odhaduje nějaká férová cena. Kolikrát mám pocit, že je to jako chytat padající nůž a doufat, že se nic nepokazí. Navíc je zde spousta firm, které udělali pumpu a potom padaly. A druhá věc je, že to může být způsobeno ekonomickou situací, ale když se zeptat, jaký na to máte názor, by za pro vás nové zlistované akce nejsou příliš velké riziko a zároveň, zda byste se podíval do Bloombergu na ARM. Tak ARM jsme tady měli pár dnů zpátky, taky myslím, a mě se, já IPO nekupuji skoro nikdy, no v podstatě nikdy, já si myslím, že jsem nikdy nekupoval akci po iPO. Je potřeba si uvědomit, že zájem toho managementu často je takový, aby ještě předtím tím IPO tu akci vyhnali, od ty čísla co nejvíc jako by vylepšili a potom to prodali za co nejvyšší cenu samozřejmě. Takže to asi není úplně ideální doba kupovat, i když samozřejmě jsou firmy, které prostě po IPO potom vystřelili nahoru ještě mnohem víc, ale to je v podstatě špatné IPO získat toho managementu takže a Army je za mě jako super firma, samozřejmě to tom to jednoznačně, ale jinak to není celé, Arp ta čína tam jo, chybí a a ta voloce je prostě vysoká jo. takže mě to úplně moc neláká, ale kdo ví třeba někdy v budoucnu, když, když cena se trošku přizpůsobí nebo ten bottom line se trošku zvedne. Tak třeba se do toho podívám, ale zatím to úplně nemám v plánu a, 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 a... není to úplně nic pro mě, no. Říkám, to je prostě. Um, mě moc nelákají. Tak. Ahoj já držíte ještě Heimans, Co se děje, že vyklesal ze srpnových 13 zpět 10. Vy to se prosím podívat také na výsledky. Um, očekávání a na následující kvartály a roky. Kdyby skoro 10% pěkná, zbyde je ještě něco na buybacky, co si pamatuju, tak se dělají na keši, investují nebo se s těmi penězi, co s penězi dělají, jaký je váš názor. Um, ono se to takhle plácá už delší dobu, takže tam asi zatím nic jako mimořádného se neodehrává. Teďka, je to, teďka tam udělali tu akvizici, takže spoustu těch peněz, které mají, tak vlastně využijí k tomu nákupu uh, bylo to jméno, ale té firmy, která je relativně větší, je relativně velká, tak se bude taky docela velká. A Van Vandroy se to jmenuje, ta společnost. A um, chybí tady teďka vidím odhady na, ty, na, na což asi souvisí s tou protože já myslím, že i ty revenues budou vyšší, tady to má špatně. A já myslím, že uh, ta EBITDA by měla být, mám pocit, o nějaký 20% možná vyšší, nebo něco takového. A po té akvizici, ty tady není ty čísla, takže asi, asi ten Bloomer nebo ty lidi tak nějak čekají na to, až bude poprvé zveřejněn ten výsledek s tou akvizicí, a pak asi ty odhady se zase objeví. Um, každopádně, já jsem jako um, rád, že aspoň nějak tu cash využili, uh, to znamená, že mají tu akvizici, ale už jsem říkal dříve, že by bylo radši, kdyby uh, nakupovali akcie, kdyby dělali místo té akvizice, takže doufám, že uh, od teď už potom budou dělat samozřejmě dividenda je jedna věc, ale taky buybacky. Protože ta jejich finanční pozice je docela pěkná. A, ale chápu, že tu akvizici dělali částečně, protože potřebovali navýšit ten pozemkový fond, takže budíš prostě. Když um, každopádně jinak tady vypadá, jo, ta čistě vypadá dobře, jo, prostě bez té akvizice by mě dělá tak nějaký 50 milionů euro, z toho akvizici to bude asi trošku více. A což je nějakých prostě nějaká třetina IBčka, za rok. <kým> tak, přijde další rok recese po návratě inverzné křivky na nulu, Dát nulu. Bych <hým> taky rád věděl. <hým> tak dobrý, Jaroslav, chtěl bych se zpítat, co si myslíte o covered calls a či se to oplatí robiť. Děkujem. Tak je to jedna z mnoha občních strategií, Uh, která má vždycky nějaký trade-off. Uh, Mně se to, já říkám, já jsem na obce zavrhnul, protože zase, když děláte covered call, tak uh, to je fajn, ale, ale uh, přichází to upside. Jo? Pokud tam je na té akci, co vlastníte nějaký větší upside, tak vy vlastně berete ten, to prémium a celý ten upside máte pryč. A já nemám rád tyhle ty <kým> Nemám rád tyhle ty strategie. Já, když už jako jsem na těch akcích, tak já chci mít celý upside u těch akcí. Když už mám konečně jednou pravdu, jo, tak chci, a mě ten trh vlastně prostě odměnil, a chci ty, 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 ty vítěze, uh, jako já, chci na těch vítězích vydělat maximum. Jo. Představte si, že vlastně prostě máte nějaké akcové portfolio, a teďka to máte nějaké akcie a, a, jedete na to covered call strategii. A teďka zrovna ten, moment, kdy tam uděláte covered call jo, a vlastně si jako loknete ten upside, tak vám ta akce vystřelí nahoru a vy to nemáte nic. To je, to na, to, je na, to je na, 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 co? To je na facku. Jo? Takže já tohle prostě nedělám, ale samozřejmě spoustě lidem to vyhovuje a, a jako nic proti tomu. Prostě může to fungovat, když ta akce jde tak nějak do strany, nebo třeba klesá, nebo lehce roste pomaličku jenom. Ale já nechci prostě spekulovat na nějaký směr v nějakou aktuální dobu. jo. Já spekuluju na směr v tom dlouhém horizontu a jestli to bude za, za měsíc, nebo za, za rok, nebo za dva, to já nevím. Jo? A já chci prostě být v té pozici, až to začne jo? ten růst. Takže. Um, je to prostě obší strategie a spousta lidí to dělá a jako nic proti tomu, ale mě to, mě to absolutně naláká. Tak a co tady máme dál? Dotaz na George, je tady byl k tomu zimu a George myslím dokonce i zodpověděl, jestli se Jo, tak díky Georgi, že, že, že tak dáváte pozor. A jinak teda k tomu zimu, Samozřejmě, tak jak třeba loni mohl být nejlepší čas, když byl ta největší optimismus tu akci poddat. tak teďka zdá se, že zase je největší pesimismus, jo? takže tohle je takový typ akcí, který by teďka mohl být třeba zajímavý, ale ale těžko říct, jo? že samozřejmě ten, ta, ta deprese v těch těch rates může trvat další dobu, takže je těžko to nějak podávat asi. No. Tak, ahoj děkuji za pěkný komentář, a já bych se zeptal na firmu BATS. To je teda British American Tobacco, velmi mě zaujala cena, na kterých se akcie momentálně pohybuje, ale samozřejmě, jak všichni ví, tak se momentálně potýká s problémy, které jim připravila vláda ohledně zákazu prodeje budoucím generacím. A mohl bych se prosím zeptat na názor youtubera, <laughs> přesně tak, co se to myslí a jestli by byl dobrý nápad založit pozici. Tak já osobně si myslím, že ten zákaz je, je úplně v pohodě. Jako jo, to je opravdu, jestli někdo prodává bát na tělo těch cenách, protože Británie zakázala Teenagerům kouření, tak jo, než ty teenagery dorostou do nějakého jako staršího věku, tak ta akcie, pokud nebudou dělat žádnou blbost, tak se sama zaplatí. Jako Takže to, to já osobně bych neřešil. Tam podle mě je to spíše o tom celkovém nějakém sentimentu vůči tomu tabáku celosvětově. Uh, jo, že klesají ty počty jako cigaret, vlastně, které prodají. A se to o tom bavili s tím Petrem Horáčkem na, na tom našem jednom z těch povídání o trzích. Takže to, to půjde po, to poslechněte, on, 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 to má pěknou, pěkný komentáře, ale jo, zase je potřeba proti tomu dát tu, že, tu věc, že oni prodávají ty, ty, ty ostatní ty zahřívané tabáky a tak dále, které docela jsou jako fajn. A docela se jim to daří nějak prostě jako kompenzovat ten výpadek na té straně těch cigaret. Jo. Takže možná teďka v posledních těch pár kvartálech ten výprodej, nebo ten, těch, ten propad prodejů cigaret byl větší, tak prostě jak ty akce se to trošku tlakem, ale tady je to prostě o tom, jednak je tam ten dluh samozřejmě a potom celkově ten negativní sentiment vůči těmhle těm firmám. Jo. Každopádně je tam taky ještě ta věc, že oni mají nějaký velký podíl v té indické společnosti, jak se přesně jmenuje, jak jsme tady řešili, když tak stojíte zpátky. Vejte se zpátky do toho našeho dokumentu, když jsme se o nich bavili. A je tam docela velký podíl v té indické společnosti, nějaký, který vlastně tam není úplně vidět v těch číslech, ale taky má nějakou vysokou cenu. Takže jako mě, mě to úplně moc neláká, musím říct to na ten biznis. Je to taková, je to taková ne, mám pocit, jsou lepší, protože to si na trhu, ale, ale zase jako nic proti tomu, jo, musím říct. Obzvlášť třeba právě ten Bat, který má ten, jo, tu indickou firmu a jo, metálně dělají nějaký 8 miliard. Když jsme teď celé to IB, tak jsme na nějakých třeba jakém 12 násobků nebo 11 násobků třeba. A, a pokud ten management bude s těma penězma dobře hospodářit, bude to vracet akcionářům, bude se třeba splácet nějakým způsobem ten dluh a nebude nějak šilně experimentovat, nebude dělat nějaké krizi, akvizice a budou schopni prostě dál prodávat ty své produkty ještě dlouhou dobu relativně, tak ta firma se prostě zaplatí, takže jako dlouhodobě to může být, uh, úplně si dokážu představit v pohodě pozice, uh, pardon, která která by z těch let třeba jako mohla i to SP společně s tou dividendou překonávat. jo? Um, ale jo, ta dividenda je nějaký procenta. Jo. Takže proč ne? Proč ne? Ty to fakt jako vyklesalo do dost a v, uh, nějaká složka opatrného nějakého defenzivního portfolia um, to být může. No? Bohužel by se ta dividenda je na prd, když vám ta cena akcie pořád klesá, ale ta akcie asi nemůže klesat úplně do no no? takže čím níž ta akce bude, tak tím prostě bude tak větnější, no? protože eh, ano, kouření je trend, který tak nějak je třeba jako na odchodu, ale prostě ten jeho odchod je jako velmi pozvolný, do toho máte zbytek světa ještě, který pořád dost kouří. A tady jde jenom o to, aby ta firma byla schopna prostě dlouhou dobu fungovat. A kdo ví, třeba se z toho vapingu a tak dále stane o věci, které té firmy je trošku pomůžou ten, ten jako, jo, odchod, řekněme, tady toho trendu výrazně oddálit a mezi tím se to celé zaplatí vlastně prostě několikrát ten biznis. Takže, takže proč ne? Jo, jenom bych si dal velký pozor na to, co dělá management s těma penězma, jestli nedělá nějaké jako šilné akvizice a tak dále. A není nic špatného na tom, když ten biznis pomaličku třeba bude klesat, ale ty peníze budou pořád 20 akcionářům a pěkně se jim to zaplatí. Jo, takže. Hold, ale investoři nemají rádi takový typ biznisu, jo, kde je ten prospekt takový jako lehce negativní nebo negativní, a, a, a ale to může být příležitost třeba pro, pro ostatní. Tak. Um, jo. OK, tohle je všechno z YouTube. Pojďme ještě na to dotazy. Mám tady dvě věci. Um, dobrý den, chtěl bych se ptát, na, zda budete v budoucnu nebo zda bude v budoucnu možné u XTB obchodovat obce, chápu, že XTB nemá zatím potřebnou licenci, aktuálně mu mi u XTB chybí možnost směňovat libovolné měny na svém účtu a obchodování obcí, chápu, že to není na vás, ale chtěl bych, aby vaši diváci věděli, o co přicházejí vypsáním o prodejních obcí, zde nakupovat ETF -ko bez klíčových informací pro investory a vyhnout se regulaci. A pokud by byl dostatečný tlak ze strany klientů, mohlo by vedení XTB zvážit získání potřebné licence. Um, tohle ne, to máte pravdu. Uh, nevím, jak je to v XTBčku s obcem, jestli to chtěl dělat, ale zase jako na druhou stranu je to fakt tak strašně důležité uh, kupovat ty americká ETFK, když můžete kupovat ty, ty fakt jako ty základní ETFK v Evropě úplně prostě v pohodě. Uh, jo, jakože. Dneska jsou v Evropě ETF, které vám dají expozici vůči S&P 500 a, a v podstatě ty expozice jsou taky strašně nízké, jo. takže já nevím, je to fakt tak, jako, takový problém? Jo. Myslím, že tohle není úplně jako nějaké zásadní issue, musím říct. Jo. A kdokoliv chce dneska investovat do ETF, tak je prostě kupovat může. Máme i ty, ty dlouhopisová ETF, která teda v Evropě, o bavili. No, takže vlastně si jste, si jste, schopni v pohodě vytvořit nějakou expozici eh, vůči, vůči SMP, vůči bondům, ale, ale, chápu samozřejmě, že nejsou všechny. Jo. Takže pokud někdo prostě jo, chce nějaké jako sofistikovanější věci, tak samozřejmě tam tam, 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 už to v Evropě tak dobré není. No. Ale většina lidí stejně prostě chce kupovat ty základní, ty základní ETF. Takže, ale říkám, nevím, nevím jestli to to jste teď tak zkuste třeba na ně nebo na Toma Branku třeba, nebo když bude mít nějaký webinář, nebo kluci, když dělají ty webináře, se tam zeptá, to v vám určitě odpoví. Tak ještě, Erich, tady je Elbit Systems, posílám další izraelskou společnost, tento teda ze sektora defense, tato firma by mohla těžit izraelského konfliktu a i v dlouhodobém období. Elbit Systems je izraelská obraná společnost, která vyvíjí, vyrábí širokou škálu vojenských systémů a vybavení. Společnost byla založena v roce 96 a její sídlo je v Haifě. Je největší izraelskou obranou společností z hlediska tržní kapitalizace. Společnost je také největším exportérem obraných produktů v Izraeli. Má silný portfolio produktů a služeb, které zahrnuje systémy bezpilotních letadel, systémy Command Control Communication, Computers Intelligence, systémy obrany proti vzdušným útokům, obrany proti obrně, obrany proti obrně, nebo obraně, nevím, a elektronického boje a tak dále, jasně. Bezpilotní letadla Hermes 900 a systémy obrany proti vzdušným útokům Iron Dome. A ah, tak to dělají oni, jo. OK, tak to je zajímavé, to se můžeme podívat. Elbit systém říká, tak schválně. Elbit. Ten Iron Dome to je teda jako opravdu pozoruhodná technologie, kterou používají, to je fakt, fakt něco teda. No jinak teda jenom se tak podezvěmovalo, co dělá ta akcie, jo. Ku podivu nic od toho útoku Hamásu, teda oni vyskočili, pak se to vrátilo zpátky. Uh, to jsou ceny, to, je co? to jsou ty šekali asi, že jo? 78 tisíc šekalů. Uh. A když tam dáme teda dolary tak je tam docela to, celá to dobře. A tam jsou dolary, jo jasně. Takže firma, která v podstatě ročně dělá na tržbách nějakých 5,7 miliardy, to není malá společnost. Netýkám nějakých 257, ale ten, ty marže vypadají docela... Nízké, ne? Sváň, jaký mají ty ostatní zbrojovky marže? Vydám třeba General Dynamics. Tak ty mají profit marže 7. Lockheed má kolik? Ty mají 12. Co tam ještě máme? A... 6 No, nevím, jaká je to. Nortor v Kráně, je to. To je jedno. No, prostě nějaký ty marže od těch Izraelců nejsou úplně uh, vysoký. 4,5%. Um, takže ten je nějakých 250-300 milionů, při tom IB 10 miliard je, řekněme, nějaký 30 násobek, což je docela dost. Což je docela dost, uh, při tom market capu, ten, ten, multiple na tom price nic bude teda nižší, ale připlatíte si za tady ten typ no, společnosti. No. A nejde úplně levný, no. nevím proč je to tak drahé, ten růst tady Uh, nějak úplně velký nebyl, tady tady 23%, tady 4%, tady nějaký 7, pak 6 se očekává. Takže samozřejmě zajímavá, zajímavá společnost asi, uh, ale taky si do toho docela zaplatíte, no, není to úplně No. Um, takže asi tak no. Ten multiplayer je docela vysoký, musím říct za ty zbrojovky, ale tak třeba jak tomu tomu dobrý důvod, a jenom o něm nevíme. Dobrá, ode je to všechno od vás taky, takže děkuji za rotazy. Dnes teda ještě zase Earnings, co se týče, jsem zapomněl, tak máme tam ATT, máme tam American Airlines, TSMC, Intuitive, um, Nokia a, a tak dále. Takže máme tam pár dalších zase zajímavých věcí, tak uvidíme, co ta dnešní sánce přinese. Odběr je to všechno, mějte se krásně a zítra opět na styšenou.